A je tady se mnou Devi. Hey, Nick. Just hanging around. A Devi přišel a řekl, čau ne. Ty vole. A dropnul to tam, to kámo. To jsem neřekl já, takže já jsem safe. Ty jsi tam pak dropnul taky, třeba minutu po něm. A je to bůh pro Nix, že jo, Devi? Co? Čau, hej, přestaňte tleskat, já vím, jsem zpátky. Po menší prázdninový dovolený, kdy jsem se zastavil jen tak do Itálie, chápeš to, pořešit tam nějaký ten business. Já vím, teď přijde přesně ta možnost, kdy se mi máš extrémně vysmát, kvůli tomu, že to vypadá, že jsem žádnej přímořský stát nenavštívil, ale ne všem bylo pigmentově přáno, ok? Jo a jen tak mimochodem, máme tady další díl IVPčka, dneska se společně, přátelé, podíváme na Portyho, na jednu živoucí fosílii, na tvůrce, který už je na YouTube díl než... Jo, strašně dlouho už Porty natáčí. Pojďme tam rolnout intro a pojďme se na to podívat. Máme tady už teda obdivuhodnej sedmý díl IVPčka a dneska to nebude o nikom jiným než o Portym. Ještě než si ale pracně seřadíme Portyho videa od nejstarších po nejnovější, jeden takový malinkatý announcement, který mě dělá strašnou radost. Držte si vaše klobouky, vaše headsety, protože po třech letech spouštím novou kolekci merče, kterou vám teďka ještě nemůžu ukázat. Ten merch tady teďka leží vedle mě, ale bohužel ukázat vám ho ještě nemůžu. Pokud chcete podpořit mě a moji novou, totálně rekonstruktnutou tvorbu, tak tohle bude absolutně nejlepší způsob. Takže buďte ready. Tak klasicky ta vsuvečka musí to tam bejt. Co dělá Porty dneska? Aktuálně je Porty na YouTube aktivní hned na dvou kanálech. Na hlavním kanále Porty, kde se věnuje hororovkám anebo nejrůznějším reakčním videím. A není to tak dlouho, co si založil druhý kanál Porty hraje, kde překvapivě hraje. I když na kanále Porty hraje taky, ale nemenuje se Porty hraje, ale to jedno. Kanál Porty hraje je složený převážně z videí z Robloxu a točí tam dvě videa denně. To je strašný magor, ale já cením ten grind. Nesmíme ale opomenout ještě Portyho třetí kanál Porty Music, kde jednou za uherský rok přistane i nějaký hudební skvost. Dohromady má na YouTube na svých kanálech přes 1 milion odběratelů. Když se teda teďka koukám na Portyho kanál, jedna z věcí, kterou musím zcela upřímně jako kolega, kolegovi, kolegiálně podcenit, je prostě grafika. Portyho grafika je naprosto skvělá. Mně se to vždycky líbilo. Do dneška se mi prostě stává, že jdu tím městem, jdu si tou Plzní, štráduju si to, chápeš, levá, pravá a potkám někoho, kdo má na sobě Portyho merch, strašně to bije do očí. Pedrovi jsem zajítil grafiku, tak Porty mu ji extrémně pochválím, protože to je bomba. Jeden další, to není announcement, prostě věc, která je absolutně game changing pro celou IVPčkou sérii. Podívejte, co tam je. YouTube mě reálně vyslechnul a oni tam přidali tlačítko řadit videa od nejstarších. Já jsem tady měl na to Chrome Extension Tool, bylo to extrémně na hovno. No a já si můžu teďka prakticky okamrknutím překliknout na nejstarší Portyho videa a mám seřazeno. Kámo, Susan Vojcic, jsem rád, že tady máme zpátky button a jdeme se podívat na Portyho, juchu, Minecraft. To bych člověče býval nečekal, že si začínal na Minecraftu, kámo. Čau lidi, je tady Porty a vítám tak vás. To ne. Prostě budeme hrát klasický Minecraft, budeme hrát prostě vanilu. Prostě vanilu, kámo, prostě Minecraft. Je úplně v klidu, čím to je vychillovaný. První let's play, nebo i teď nevím, asi to bude první video, ale to by mělo být první let's play na mým novém kanále, který se jmenuje Porty a jeho LP. Porty a jeho LP. Takže tomuhle kanálu předcházel nějaký starý kanál Portyho. To je frajer! On hodil do descriptionu Minecraft jakože hra, dvojtečka, je tam prostě prdnutý Minecraft, to je hustý. Prostě Slave Studio někdo zrušil a nevím vůbec, kdo to byl. Jak to, jakže jsi to řekl? Slave Studio, počkej, to snad ne. Prostě Slave Studio. Nebo to má být Slime Studio, Slime, já nevím. Je mu rozumět, hra vypadá dobře a neseká se. To je absolutně ready na rok 2013, tohle je úplně nadčasový jako. První video ze série Skyblocku a tam byl na tam nejlu s někým. A je tady se mnou Devi. Hej, nigga. Přísahám, že jsem nevěděl, že to tam bude. To je... Já jsem vlastně v šoku. Nebo jako nejsem v šoku. Byli tady jiní. Byl tady třeba Vláďa Videos, který točil moji velice oblíbenou sérii prank callů, která začínala taky dost jako hustě. Ale že budu točit IVPčku na Portyho a prostě v 8. 10. minutě natáčení tady už dropne někdo N-word, to jsem opravdu nečekal. A ten Porty! Jo, v pohodě, jdem dál. Ne, opravdu. Jako nad tímhle se chci pozastavit. Ta doba byla fakt úplně jiná. Jako
To byla opravdu doba, kdy to lidi dropovali jen tak. Jako, já neříkám, že jsem svatoušek, já neříkám, že jsem to slovo nikdy nedropnul. Když jsem byl malej, dost možná jsem nevěděl, co to znamená a dropoval jsem to na denní bázi, protože to bylo prostě cool slovo, který se říkalo v Americe, víš co? Takže lidi se tak jako oslovovali. To je jako cool, no. Neříkám, že jsem to slovo nepoužil včera, nebo dneska ráno, po tom, co jsem vstal, nebo před natáčením, nebo že ho nepoužiju po natáčení. Co? Je to jako, no, jako... Stop it. Ale na YouTube byly ty časy opravdu wild, protože to lidi říkali úplně na pohodu. A myslím si, že ty časy byly fajn. Co? OK, že vlastně lidi nebyli hrozně rychle a snadno ublížení kvůli tomu. Taková ta jako, já nechci úplně do tohohle zabíhat, ale taková ta jako svoboda slova byla prostě větší. A to nemyslím jako na internetu, ale obecně na světě. Dneska jsou všichni strašně trigger. Třeba netrefíš něčí pronouns a může být jakoby zlé. To by se ti prostě před 10 rokama nestalo. Ale je to nějaký vývoj společnosti, dostali jsme se tam, OK. Devi je bůh, protože ty kon spad z nebe a je to bůh pro Nigis, že jo, Devi? Co? Ne, ne, Porty, já mám dost, co to je? Devi je bůh, protože ty kon spad z nebe a je to bůh pro Nigis. Kámo, na tohle jsem nebyl absolutně ready. Just hanging around. Jasně, že jsi to video lidi našli jako po letech, ale nikdo to jako vůbec nevyzdvihl třeba tohle, protože to opravdu bylo normální před těma rokama, ale jestli je o tom úplně celý video. A jeho kanál pro Nigis můžete najít. Já budu unavený při tom cenzurování. Klasika, Cobblestone generátor. To jsme tady v IVVčku už měli. Skyblock je bombička. Hele, nějaká část, která je nejvíc přehrávaná část tohohle videa, jo? Nemáš zač, Porty. Došel Kobl. Došel Kobl. Ty vole, docela marný kluci. Porty uměl střídat videa, to je hustý. Intro pro herní videa, Porty. Tak pojď. Proč mi to doporučilo Mac Citron Song? Tak jo. Já chci zpátky do roku 2013-14. Porty tady pojmenoval epizodu Fear 3. Český let's play, jednička, malá kur. Co to bylo? Tohle nemá cenu. Ice the Horror Game, to jsem točil taky. On dá prostě jumpscare na začátek, tak to je fakt zmrt. Ale reálně, to jeho intro je větší jumpscare, než ten samotný jumpscare na začátku, protože to je tak nevyvážený ty audio levels. Jo, je vidět, že Porty měl základy v těch hororovkách fakt už jako prostě 9 let zpátky, víš co? A vydrželo mu to do dneška ty hororovky točí. Porty, chci tě vidět, ok? Tvoje Minecrafty jsou super. To je ono, YouTube tag. Čau lidi, tady Porty, já zítám u prvního... To je kulíšek, kámo. Čau lidi, tady Porty, já zítám u prvního videa s kamerou. Toto video nese název yes. YouTube tag a do tohoto tagu mě zateguval XR jeho video. Takže je tohle prostě jako oficiální odhalení Portyho? Je to prostě jako, že poprvé prostě schodil Minecraftovou masku a vyšel jako na sluneční svět, nebo na svět jeho lampičky v pokoji? To je poprvé, co natáčím video s kamerou. Poprvé, co... Aha, je to vidět, kámo. První otázka, jak dlouho natáčíš na YouTube? Tvorbu na YouTube už dělám přes 5 let. Moje první videa, nebo prostě moje první tvorba byla, že jsem dělal... Týpek jak Mark Zuckerberg. Dělal jsem takový videa v malování, kde jsem kreslil takovýho superpsa, můžete to vidět někde tady, můžete si na to klidně kliknout, tady máte odkaz. Ne, odkazy už nefungují. On nedal lumpíka do popisku. Nějak tak 5 roků jsem na YouTube, přibližně. Takže Portyho úplně první video na YouTube bylo v tomhle 9 let starém videu, nahraný 5 let zpátky, což znamená, že Portyho první video vzniklo už před 14 rokama. Kámo, tak před 14 rokama. Jsem fakt ještě jako žral vlastní hovna. Mně se hrozně líbí opravdu takový to dobový, že dořekl větu a hned se šel přesunout a to jste fakt dělali kat po katu. To je jasný. Protože tím jste všem dokázali, že nejste žádná podprůměrná sketa, ale že jste opravdu kvalitní youtuber, který si umí sestříhat vlastní video. Vlastně na kanál, který se jmenuje Slime Studio, který teď už není. Slime Studio! Dobrý, tak jo, tak to je v klidu. To nebo to, porno x vendali. Na toto tagu mě nikdo nezategoval, ale chtěl jsem ho natočit už hodně dlouho, tak ho tady máte. To je frajer, ale víš co, nikdo mě nezategoval, nikdo o tohle video neměl zájem, ale já jsem vám ho stejně přinesl. Takže se posaďte a enjoy. No, za mě rozhodně sex. Dobrý, v klidu, dobře, Minecraft, jo? Dobrý. To je funny, to je v klidu. To je fakt dobrý content. YouTube nebo peníze. Za mě to bude určitě YouTube, protože YouTube mě baví, natáčím tam videa, nebejt YouTube, tak by prostě moje tvorba vůbec nevznikla, nic by nebylo. A peníze, no, peníze jsem si nevybral z toho důvodu, že mi 15 a teďko nějakým způsobem nepotřebuji. Kdyby jsem třeba žil sám a tohle... Týpek v 15 dropne. Je mi 15, teďka ještě prachy nepotřebuji. To je úplně strašně vyspělej shit, já jsem tady dával jako
takový to, takový ten side-eye, víš, jakože jsem si říkal, že jo, tak ty nechceš, ty nemáš rád penízky, ale jemu je tady pat, on tady ani nevypadá na 15. Za mě Facebook nebo Skype. Když Vendaly nebo porno. Porno s Vendalem. Porty tady prostě točil, vydá si s tím Xirem a já se přiznám, že já vůbec nevím, co to je za člověka. Jako vůbec, ale vůbec ho neznám prostě. Chtěli byste být někdy slavný jako Gogo? Povím správná odpověď na otázku je, nechcel bych být slavný jako Gogo. Já bych chtěl být slavnější jako Gogo. Tak jo. Ano, já jsem stále tu pro vás, tady vždy budu. OK, to je cool, tohle jsem fakt vždycky cenil. A když si seřadíme Portyho videa od jeho nejpopulárnějších, tak jsem přesně věděl, že úplně první video je 100 000. Teď takový trošičku jako přiznání z mojí strany, když já jsem byl malej kluk, tak jsem tohle tu songu měl v playlistu, tak jsem chodil fakt jako po ulici, chodil jsem těma Mariánkama, odkud jsem, kde jsem vyrůstal. A normálně na mobilu, na repráku jsem poslouchal Portyho 100 000. No já si upřímně myslím, že tohle je fakt v pohodě song. Já si myslím, že Porty se za ním už dneska stát nebude. On už ten svůj osobní posun bude vnímat úplně jinak. Je to jasné, ale nikdy to nedá. Yes, to je prostě ono. Tohle je moje dětství. Pro mě je opravdu Porty svým způsobem vlastně dětství. Já jsem na něm tak trošku taky vyrůstal. A je to docela crazy, protože dneska jsme schopní prostě se vidět. A díky tomu, že se s Portym známe, tak jsme byli schopní taky se domluvit na rozhovor na konec dnešního videa úplně stejně, jako jsme to dělali v předchozím IVPčku. Systém, pokud jste neviděli IVPčko systém, tak ho máte rozhodně na kartě, tak se na ně podívejte. Portyho druhý největší video je Nesmí se challenge starým. Je to 5 let zpátky a já si myslím, že tohle je to období, kdy byl tady v absolutním píku a točil parkour s youtubery. S tím, že myslím si, že Porty toho využil a potom, co natočil k němu na Taryho kanál parkour, tak si pozval Taryho k sobě domů a tam natočili Nesmí se challenge. Takhle si myslím, že to bylo. Tak nějak. Vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou vzácný host, to je youtuber a parkourista Tary. Ahoj lidi, tady. To bude nejvíc tohle video, ale bude asi těžký kvalitní cringe. Content a bude to Nesmí se challenge. Já absolutně miloval Trinetla videa, ale mám trochu problém s tím hostem, no, takže to už je osobní. Ty vole, brácha s bráchou, to je strašně starý taky už. Cere se do cizího. OK, ty starý Portyho songy prostě měly vibe a bylo jako, byla to dobrý jako start kariéry. Jo, já si myslím, že tohle Porty mu jako reálně jde. A pak prostě tady máme dvě videa Portyho v televizi. Ta první je, když byl Porty, jak se to jmenovalo? Jmenoval Věříš si. Tehda to... Na to jsem čuměl jako malej a vždycky jsem si říkal, že ty lidi jsou úplně tupí, že bych to zaběhl líp, že bych to tam složil líp ty puslíky, že bych zodpověděl líp na jejich otázky. A to d. A tak dále. Frajer 10 z 10. Tak tohle to byl poprvý v telce a pak byl v telce vlastně ještě v tam policie je v akci, že jo, tak tam měl nějaký cameo. Ale. No jasně, prostě tam měl fakt takovýhle jako cameo, fakt takovýhle jako shit. A myslím si, že v tom videu přímo i trochu expozuje, jak to vlastně všechno funguje. Každopádně, jestli se policie v akci ještě stále vysílá a chtěli byste, přátelé, nebo pane režisére, nebo paní režisérko, youtubera, tak já si tam moc rád zahraju v policii v akci, to by mohla být hrozná prdel totiž. OK, já si myslím, že tohle by z té reakční části stačilo, jak už jsem dneska jednou ve videu zmínil, Porty přijal pozvání na rozhovor v rámci tohohle IVPčka, takže se pojďme přesunout za Portym. Porty, jak dlouho teda oficiálně natáčíš na YouTube? No počkej, já vlastně nevím. Bude to 12 let, co natáčím videa, jestli se nemýlím. Takže když jsi poprvé vydal na YouTube video, tak ti bylo kolik? Hele, 13, 14, něco takového. Když jsem vydal první takovýto youtuberský video, já jsem, když mi bylo 9, 8, tak jsem vydával takový ten animovaný seriál a právě první díl jsem vydal, když jo, mi bylo... jsme viděli tady. No, když mi bylo 8 právě. Takže dá se říct, že od té doby, ale oficiálně jako youtuber nebo... YouTube kariéra tak začala v roce 2011 na starém kanále. Už je to taková general otázka tady IVPčka. Když by si měl srovnat YouTube z pohledu Portyho, který začal natáčet na YouTube, mm-hmm. a YouTube z pohledu Portyho, který má teďka na kanále, myslím, že už přes 800 000 odběratelů. Yes. Tak kámo, jaký tam vidíš ty rozdíly? Nebo nemusíš jako v té platformě, jako spíš ten pocit prostě, jaký z toho máš? Hele, je to hrozně jiný, jako tehdy to bylo fakt, teď to beru tak jako víc zodpovědně. Víš, že k tomu nepřistupuju jako, že hele, jdem tady dostě natočit nějakou pičinu, ono už je to, jo, sorry, to budeš asi cenzurovat, to, ne? Kamo, tady jsou horší věci, co v tom videu zazněly, já se k tomu dostanu hnedka. Okej, dobře. Jo, počkej, ty zkoukal na nějaký videa z toho z policie v akci, ne, vole, nebo něco? No, to je to nejmenší, jako policie v akci jsme tam měli taky, no. Kde, ale... vole, nebo něco takového? Kamo, ne, jako...
jako to, že nadáváš ve videích, to je jako normálka, to je pohoda, to já dělám už teďka jako taky, prostě já čím teď, jsem. Já teď tolik nenadávám, jako jakoby spíš, hele takhle, měl jsem období, já nevím jak, na co si koukal, nebo tak, já nevím, že o co teďkon lidi viděli, jako když. Jasně. Když si to sledoval. Brutality. Ale, kámo, je video, ale to je fakt starý a to, když někdo najde, tak bude bůh a já vím přesně, jaký video to je, ale já mám pocit, že já jsem to pro jistotu před pár lety nebo před dvouma rokama, to před nedávnem vlastně, jsem to kámo vystřihnul a já prostě hrál Minecraft a no, kámo... Já si myslím, že jsi to nevystřihnul právě, kámo. Řekni to, co máš teďka na mysli. Ty vole, já to, vystřihneš to ale tady z toho, když to řekl... No já, kámo, jasně, že tak skáču, je to můj channel. Skáču tam do portálu a hraju tam Skywars, okay. Takže to není asi ono, okay. Co myslíš ty. Ok, já jsem koukal na Skyblock video. Skyblock. S Davim, nebo jak se jmenoval ten... Ty vole, ten, jo, ten D-back. Divi, no. A, vy, a kámo, a ty se tam uvedl a řekl, no já jsem tady s Davim, a Davy přišel a řekl, čau ne. Ty vole, a dropnul to tam, to kámo. To jsem neřekl já, takže já jsem safe, co jsem jaký pozdrav měl Vláďa, vole. Vláďa, já jsem tam dal tu referenci taky na tu sérii prankulu, to je mi úplně jasný. Yes, ale tak, no ale ty jsi tam pak dropnul taky, ty jsi tam pak dropnul taky, třeba minutu po něm. Ten N-word se tam dropnul třeba třikrát během první minuty úvodu toho videa, kámo. Já jsem tady z toho, mě to složilo. Já jsem z toho vůbec nemohl. Já jsem popravdě zapomněl na tu sérii, ale tohle byl takovej můj první nebo jeden z prvních takových těch Skype internetových kámošů ještě, který jsem poznal skrz Minecraft. Takže dneska hodnotíš tu platformu teda, že jako máš toho prostě už jiný pocit, už to prostě jako děláš zodpovědně, jo. Teď je to takový víc konzumní, no, jako ono budu znít jako starý dědek, když řeknu, že dřív to bylo lepší. Já spíš bych řekl, že dřív to bylo jiný a má to teď svoje nějaký výhody a i nevýhody, ale v pozici, ve který jsem teď, bych řekl, že jako jsem rád za to, kam se to vyvinulo. Mohlo se to vyvinout 100x hůř a dejme tomu, že kdyby se to nevyvinulo a bylo by to na nějaký tý podobný úrovni, jako to bylo před několika lety, tak se tím teďkon třeba neživím, že jo? Určitě, já si myslím, že to je fakt do jistý míry způsobený i tím, že jsme byli děti. Byli jsme vlastně to, pro koho dneska tvoříme ten obsah my, když to jako řeknu. Víš, yes. Že jsme si vlastně zažili oba ty póly. Yes. A mně se jako líbilo, protože jsme tady koukali na tech to nebo to, co stočil. Jo, a tam byly jako brutality samozřejmě klasicky, co tam ale bylo? Jedna je tam bylo třeba porno nebo Vendaly, jo, a ty že jasně, porno s Vendalym, jo, a jako bylo to jako na chill, klasika. No. A jedna z těch otázek tam byla peníze nebo YouTube. A ty jsi tam řekl, že YouTube, víš co, to je prostě jasný. Řekl jsi, hele, v tuhle chvíli mě je jako 15 a víš co, mě baví dělat videa a to mě jako s tím si vystačím a peníze nepotřebuju. Ale až budu větší a budu platit nájem, tak bych odpověděl jinak. A to jsi tam řekl úplně jako down to earth, bylo to super. Cením, jako. Ty vole, to jsem chtěl to říct, se mi líbilo. To jsem chtěl říct jakoby někde teďkon úplně jako mimo tohleto, já jsem o tom mluvil teď už nevím kde ani s kým. Možná jsem to někde říkal jako veřejně, nejsem si jistý, ale tohle je kámo přesně moment, že kdybych se vrátil jako já k tomu svýmu já, mohl s ním mluvit, tak si myslím, že to moje já jakoby na mě bude v rámci možností i docela jako pyšný, že bude jako čumět, víš, jako že říkat si wow ty vole, přitom jako mě, jak jsem teď, nevím, já se nepřijdu třeba teďko jako nějak naplněný, že bych dokázal něco, co jsem jako hrozně chtěl, přitom jakoby jo, když se na to retrospektivně podívám, o co jsem se třeba snažil, co teď dělám, co jsem chtěl dělat a tedy. Hele, a s tím právě taky souvisí, s nějakým tím jako přirozeným progresem, ty pořád děláš hudbu, že jo, pořád vycházejí jako tracky, byť nepravidelně, no, pořád, ale vycházejí. No jasně, no, no pořád, jako, vycházejí pořád. Pořád nepravidelně, pořád nepravidelně, tak. Tak právě jsem koukal i na nějaký tvoje jako původní, na ty nejstarší, slyšel jsem i 50 tisíc, což se přiznám, že jsem slyšel poprvý, jako to jsem ani, to jsem úplně zapomněl. Takový underground to zaniklo ještě. Trošku, taková vykopávka. A to je hlavně bez klipu, že jo, to jako bylo hrozně jednoduchý, aby to zaniklo. Jasně. Hele, víš, kdo dělal vizuál na ten song? Na těch 50 tisíc? Na 50 tisíc? No já vím, že tam máš jako na featu Michaela Portnoyho, což je brácha. To je můj že? Bratr, ale kdo dělal ale ten vizuál, nevím, to vizuál. V té době to dělal jeden z mých velkých obdivovatelů a mých jako fanoušků. Hele, vůbec nevím, ale vím, že třeba na 100 tisíc už ti dělali normálně klip a vizuál jako RMáci, takže bych typl RM, ne. Ale nevím. Ne. Tak nevím. Kamo, byl to Moon.
Kamu, Moon mi dělal vizuál na tak 50 tisíc, yes, vole, Moon mi to dělal. Ty krásu. Všimneš si, je to tam hlavně napsaný potom na konci a on hlavně, česky je zpěv ze z, že jo? On tam dal zpěv ze z. Zpěv, on tam dal zpěv. Ne, prostě. Zpěv, jakože, jako, no on jasně. Chtěl napsat česky, ale jelikož, jo. Že jo, slovenský je to ses, tak napsal chápu. Prostě, nebylo to dobře ani český, ani slovenský, že jo? Jo, to takhle, zkomalil jako, to. Protože yes. Slovák, že jo, chtěl to tam napsat česky a vím, že mě za to lidi jako flamili v komentech, jako tehdy. Tak tohle je přesně věc, kterou by dneska nikdo neřešil, kámo. A tím možná spíš chci říct, že je to horší. Tohle je jeden z takových jako momentů, co si pamatuju zpětně, že mi jako dělalo hodně radost, víš, že ty jsi to editoval a věděl jsi, že to edituješ nebo že tam nějaký ty detaily děláš, protože to ty lidi fakt ocenějí. A já si pamatuju, když nastával takovej ten zlom toho, kdy už to těm lidem bylo trochu jedno. A byl jsem hrozně nasranej, kámo, jakože extrémně nasranej. Si pamatuju, že jsem měl fakt takovou jako pro sebe i tvůrčí krizi, že jsem ani kámo už to nechtěl dělat kvůli tomu, že mě to prostě tak hrozně sralo, jak to ty lidi neocenějí. A naopak, když jsem třeba něco takového vydal, takže poukazovali na nějaký úplně zbytečný věci. Třeba vydal jsem video, co nebyl Minecraft, kámo. Bylo to něco jako kecací a bylo to fakt dobrý fresh video a ty lidi byli hrozně toxic, že ale to není tohle, vole, běž do píči. A víš co, a to video bylo hrozně, jako fakt bylo dobrý, kámo. Yes. Jedno z mých posledních videí, tak jsem porovnával ty fast foody, nevím, jestli zaregistroval, tak viděl jsem porovnával jsem secret menu itemy, yes. Tak fast foodu. A jako je to moje video, kde jsem poprvé ve 4Kčku, to video jsem fakt jako den točil a dva dny stříhal, jako fakt 3 dny úplně zabitý. A stejně se prostě objevil někdo, kdo přišel a napsal, kdy bude video z Brawl Stars. I když už jsem ho, jasně, no. Prostě víš co, to je klasika, to se prostě děje. A poslední otázka, kámo, kdy bude milion? Odběratelů, já už mám jako de facto, když sečteš ty kanály, všechny co mám, tak už to miliony je, jasně, ale chceš ten button, chceš ten play prostě zlatý. Hele, ono nějak sjednotit ty kanály, takže já kdybych ho fakt mega chtěl, že by to zítra končilo, tak já ty kanály sjednotím, ono to nějak jde, minimálně s tím YouTube Music, vím, že tam něco bylo, že ty si mohl sjednotit 2 kanály a ty odběry se ti sjednotí. Nějak to šlo, nechci to dělat, že jo, protože chci to mít oddělený, ale kdyby šlo do tuhýho a třeba došel milionový button, což asi nebudou, protože ten 100 tisícový ještě dokonce, tak bych to i udělal, no. To, ale, jo, hele, nevím, kdy bude milion, co já vím, za rok, za dva, hele, jedou shorty dobře. Víš, to jako, vím, to jsem si všiml. Skrz shorty můžeš mít tolik odběratelů, že si myslím, že kdybych to fakt jakože mega hypnul, tak do konce roku bych to dal, ale musel bych přes ty shorty fakt extrémně na sílu to tlačit. My jsme se o tomhle bavili právě s Olim, no, což je vlastně tvůj editor teďka, yes, že jo? Yes. Tak jsme přesně řešili, on říkal, no, teďka jsme tady sportem dělali shorty, hele, tam prostě řekneš, ať ti lidi dají odběr a přijde ti prostě x tisíc odběratelů z jednoho shortu, že to jako funguje. Kámo, já jsem udělal short, kde vyloženě je to jenom o tom, že lidem říkám, hele, já jsem 15, jsem zjistil prostě československý youtuber a nade mnou je youtuber, který jako už netočí. A pojďte to hypnout, ať jsem nad ním, kámo. To jsem viděl, Za 24 hodin už to bylo. Normálně jenom z toho samotného shortu mám podle mě, já se na to podívám teďkon přesně, já nechci kecat, ale z toho samotného shortu mám plus 20 tisíc odběratelů a ten short je týden starý a byl v trendech úplně první, mám pocit dokonce. A to je šílený. Debilní short to byl. 8 dní to je. Absolutně. Je to 8 dní dneska už, no. 20k za 8 dní ze shortu. Yes. To je absolutní šílený. Teďko ale jestli ty odběry, že jo, ty lidi, co dají ten odběr, jestli to budou dál sledovat ten kanál, že jo, jestli to není spíš, jenom prostě spíš tak... Si... Jo, to jsem právě chtěl říct, no, promiň, že jsem někdo zaskočil, že mám trošku strach, jestli ty lidi, co dají odběr ze shortu, nebudou automaticky očekávat jenom ten shortový obsah. Ale zase víš, že ten shortový obsah děláš taky, takže ono svým způsobem ty lidi budou sledovat aspoň tu část toho kontentu. Horší by bylo, kdyby viděli jeden short, dali ti odběr a pak už jsem v životě žádnej neukázal. To už je trochu horší. To je nejhorší druh odběru. To je nejhorší druh odběru, který můžeš jako tvůrce dostat. Hej, takový dal vlastně jsem ti odběr nemáš ze všech tabletů, co mám doma, jo. A tak, no super, yes. Vole, tak babička, pes, kočka, cením. Kočka ti dala odběr, díky za 4 neaktivní účty na kanále, nice. No jasně, a pak vznikají ty nepoměry. A pak koukáš na člověka, co má milion odběratelů a 20k views na video a říkáš si, OK, tady je asi něco špatně, no. Yes. Ale tak to už bych se odbočoval. Z dnešního IVPčka je to všechno, já bych vám chtěl všem strašně moc poděkovat za to, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, tak víte, co máte dělat, víte, jak s tím videem máte naložit a nezapomeňte, brzo vychází nový merch, tak čekujte nový videa, ať se dozvíte víc. Ten merch bude totiž jenom limitka a pokud se teprve osvědčí, že se vám líbí, tak z něho můžeme udělat stálici, takže bude rozhodně potřeba vaše pozornost a vaše podpora. Ode mě to dneska všechno, já se na vás těším zase příště, mějte se krásně a čau.